Jak vnímáte situaci tady v Moravskoslezském kraji? A dluhy se mají splácet. A dluhy se mají splácet ne jenom mojí návštěvou, ale především tím, že prezident republiky alespoň skromným dílem přispěje k řešení problémů, které vás trápí. Karvina má několik městských částí. Jedna z nich se jmenuje Ráj a druhá se jmenuje Mizerov. A obě dvě tyto části jsou možnou budoucností. Neříkám, že budeme v Ráji, ale ohrožuje nás Mizerov. A ohrožuje nás právě proto, že zlatý padák ve výši 300 milionů korun. Je to podnik, jehož akcie klesly 20krát na 5% původní hodnoty. Je to podnik, který vlastní 40 tisíc bytů a vydělává na nich více než 1 miliardu korun ročně. Ano, podporujeme soukromé vlastnictví, pokud je to vlastnictví lidí, kteří jsou takzvaní srdcaři, kteří s tím podnikem žijí, kteří zisky z tohoto podnikání nereinvestují do belgických cyklistických stájí nebo do butiků v nejdražší ulici v Praze, která se jmenuje Pařížská, ale právě do svého podniku, kteří se starají o to, aby náklady na toto hospodaření nenesli pouze zaměstnanci, kterým se navrhuje 20% snížení platů.